řízení a provoz vozidla, dál vlastně s tím řidičem nebo s tou osobou vlastně projednáme, zda se dopustil nějakého přestupku nebo trestného činu. Dopravní nehody vlastně řešíme tak, že každou dopravní nehodu musíme zadokumentovat, vlastně vygeneruje buď orientační zkouška, tam je buď, že je to negativní nebo pozitivní. Pokud je pozitivní, tak dáváme ty trubičky nebo ty tyčinky, do toho se fouká a už se tam ukáže to, co kolega teď tady skoro rozlil, se do toho 2 hodiny plus minus 2 hodiny. posune, dá se to do vodorovné polohy, počká se 20 minut a tady jsou ty čárky, jako na těhotenském testu. Jo? Máš 2 čárky, se Takže se takhle, na tyhle ty látky vlastně tohle ten přístroj, nebo tohle Ať to někdo zkusí. Já? Je tam i to, je tam i Ne, ty půjdeš nahoru už, jo? Neběžte nahoru. Takové nahoru. No, už jsi zdejkal ty. Jo, a kdo si dejkal, tak se s vámi rozloučí, jde se hezky. hezký prázdný, pěkný, kokain. Dá se říct, jako dohlíží na dodržování veřejného pořádku. Maximálně takhle, že když jdete do školy, tak je vidíte u semaforu, že vás tam převádějí nebo dohlížejí nad tím. A cokoliv se stane a je městská policie třeba zavolaná tady. Klidně tak. Víc zaklonit. A to bude jako vdech, 2, 3, pryč od ní. Vdech, 2, 3. Tak prosím. Přitisni se a silou trochu. Začíná. Ještě více přitisni, koukáte oko. Lotek ještě popáté. Tak, sem. Ano. Dobře, dobře. Postavení logy, všechno v pořádku. Jenom nevyskakuj pryč, kolikrát? Tak prosím. Když budeš se blížit, další znovu 2. 13, 14, 15. Teď se nadechla, poprvé. Dobrý, jenom 2krát. Skačeš, když tam dám prsty, zůstaň tam a hlavně na tu hranu. Ne na prsty, na hranu, takže můžeš to vůbec Mě tady roštěnka zadusí, no. Dobrý, tahle dvojka, jak tím líp to bude prodýchnout. Tvoje pusa otevřená, přitisknutá, vdechni. Tak, podle zvuku utíká vzduch kolem tváře, přitisni se víc. A a ještě pořád utíká okolo. Teď to poslouchejte rytmus, teď se vám dostane do uší. A kdybyste zapomněli na ten rytmus, tak je to jako písnička. Rolničky, rolničky. Nemělo by to být, a nerychlit se pomalic, ale hlavně to musí být pořád stejně. Stejný rytmus. Když to nezvládneš a jsi rychle a pomalej, tak mu tím vlastně i srdce zastavuješ zároveň, neboli způsob. To bych na to neházel. Kdo to byl? Ne. Počkejte. jsme ve společný zemi. Nám sama. Počkej, Eliško, kde to máš včelu někde? Dobrý. Pro vás máme na ukázku jenom připravený vlastně takový jako vedení, sací, savice, ty se vlastně nechají propojit. Máme ještě 4 kusy, takže to vedení se dá udělat opravdu dlouhý, že i do těch 8 metrů hloubky se s tím dá dostat. Pak vlastně projde voda čerpadlem do hadic, ta silnější hadice, to je hadice průměru B. Připojená na rozdělovač, kde se voda